Aktive Direct Hilfe uvádí Muša po školní projekt 2016. Toto je místní benzínová pumpa, kde před odjezdem tankují i taxi motocykly. Angela, Wolfgangova nejstarší dcera, se rozhodla s námi spolupracovat na našem projektu v Kongu a chtěla se s místní situací seznámit na vlastní kůži. A proto se s Wolfgangem vydala na tuto cestu. Poté, co naše malé letadlo přistálo v Tšikapě, vydali jsme se na taximotorkách po písečných a blátivých silnicích do Mušapa. Cestou jsme museli přejíždět i několik malých řek. Za normálních okolností tato cesta trvá 3 hodiny, ale tentokrát trvá mnohem déle, protože nastaly nějaké komplikace s úředníky, kteří od nás chtěli zaplatit silniční daň. Jelikož jsme cestovali na 3 motorkách a 2 z nás byli běloši, mysleli si, že se jim od nás podaří vymoct více peněz. Nakonec, když pochopili, že jsme dobrovolníci, kteří zde pomáhají s výstavbou a provozem školy, nás asi po hodině nechali jet. Toto zdržení způsobilo, že jsme do Mušapa dorazili mnohem později a navíc celý promočení deštěm a přejížděním poslední řeky zatmě. Následujícího rána jsme navštívili školu a děti nás jako obvykle vítali veselým zpěvem. Tentokrát se shromáždili do řad po obou stranách cesty vedoucí ke škole. Na přivítanou pro nás podél cesty vztyčily palmové větve. Naše škola se nachází jižně od Mušapa na cestě, která protíná stezku do vesnice Kakondo směrem na východ a Kamupafu směrem na západ. Děti z těchto 2 vesnic a vesnice Šamubenze severně od Mušapa dochází také do naší školy. Dětí z těchto 4 vesnic navštěvuje naši školu zdarma, na rozdíl od jiných škol v Kongu, kde se platí školné. Pan Mukendi učí francouzštinu, náboženství a zpěv a odvádí přitom skvělou práci. Mezitím, co zpívají národní hymnu, se vztyčuje vlajka Konga. Pan Mukendi přednesl malý úvodní projev, aby nám poděkoval za naši návštěvu a za vše, co ADH dělá pro uskutečnění tohoto projektu. Au nom de toute la communauté de Mushapo, au nom de l'EPADH, Dieu très haut, vous assistez et vous donnez longue vie. Je vous remercie. Některé starší děti odříkávají verše, které se naučili na spaměť. Mladě se cet nudí, demande et vous recevrez, cherchez et vous trouverez. Přivezli jsme 2 sady fotbalových dresů pro 2 týmy a nějaké navíc pro školy v sousedních vesnicích na podporu místních vztahů, což je zde velice důležité. Ce qu'on appelle paresse de football. C'est perte de football en éclair et de poisson. Vous voyez? Est-ce que vous pouvez acclamer? Dětem tyto dresy udělali velkou radost, zejména teď, když národní fotbalový tým Konga vyhrál mistrovství Afriky. Navštívili jsme všech 10 tříd, abychom vyjádřili naše uznání učitelům za jejich svědomitost ve výuce a dětem za jejich horlivost v učení. Cihly pro tyto budovy byly vyrobeny a vypáleny přímo na místě ze speciální půdy, která se zde vyskytuje.
Lidé jsou velice vděční za tyto pevné stavby, protože všechny ostatní školní budovy v této oblasti jsou vyrobeny z dřevěných tyčí a bláta a dlouho nevydrží. Paní učitelka Odete učí se svým dítětem na zádech, jako kdyby to byla ta nejběžnější věc na světě. Je to velmi statečná žena. Podlahy prvních dvou dokončených školních budov jsou již vybetonované, což vyžadovalo složitý proces. Kvůli špatným cestám se musel beton převážet na kolek z Čikapy, 60 km buší. Pan Mukendi má velmi náročnou práci s vyučováním francouzštiny prvňáčků vzhledem k tomu, že mluví pouze místním jazykem Chiluba, dokud nezačnou chodit do školy. Je to velice temperamentní člověk a zkouší všechno možné, aby výuka probíhala pro děti co nejzábavněji. První sada tabulí nedopadla moc dobře. Nedávno některé děti v České republice darovaly peníze na výrobu kvalitnějších tabulí, aby se z nich děti mohly lépe učit. Třetí školní budova je stále rozestavěná, ale střecha je již hotová, takže může být pro školu použita. Rozhodli jsme se výstavu přerušit a napřed vybudovat zdravotní středisko, protože tolik dětí zde umírá kvůli nedostatku zdravotní péče. Až bude toto středisko hotové, budeme pokračovat s dostavbou této školní budovy. Zde je ředitel Pierre ve své kanceláři. A Jean-Pierre, který úspěšně zorganizoval náš příjezd. O přestávce si Angela s dětmi spontánně hrála a tancovala. Zejména dívky, které ji přitom následovaly po školním dvoře, si to skvěle užily. Není to úžasné, jaké mají tyhle děti hudební nadání a jak dokázali při těchto písničkách a tancích s Angelou improvizovat? Chlapci je pobaveně sledovali ze stromu, nechtěli si nechat nic ujít. Tyto děti nikdy neviděly tak dlouhé blond vlasy a rády se jich dotýkaly. Stejně jako mnozí Evropané nikdy neviděli nebo se nedotkli kudrnatých černých afrických vlasů. Ostatní dívky se bavily tím, že skákaly přes elastickou gumu a kroužily s vlastnoručně vyrobenými obručemi. Tímto jednoduchým způsobem shromažďují dešťovou vodu ze střech, která pak protéká podzemním potrubím do nové vodní nádrže. Takto shromážděná voda je nenahraditelnou pomocí, zvlášť při výstavě budov, díky níž se už nemusí nosit voda ze vzdálené řeky. Budou zhotoveny tři budovy se třemi oddělenými záchody se septiky a s možností umýt si ruce. Toto budou vůbec první toalety tohoto druhu v celém okolí.
Architektem a vedoucím stavebního týmu je Robert, který je také nadaným tesařem, dohlížejícím na veškerou tesařskou práci, která probíhá na střechách, ale i při výrobě stolů a židlí. Jakmile bude výstavba budov hotová, musí být ještě vyrobeny lavice, psací stoly a pořádné tabule pro děti. Zdravotní středisko je momentálně naší prioritou, protože v celé oblasti chybí jak lékárna, tak i jakákoliv zdravotní péče. Náš manažer Jean bohužel vážně onemocnil cukrovkou a nemohl tak přijet s námi. Následkem toho celá výstavba probíhá mnohem pomaleji, než jsme původně předpokládali. Přivezli jsme s sebou dvě vývězky vyjadřující uznání německé ambasádě za její velkorysou dotaci na stavbu naší první školní budovy a zdravotního střediska. Studenti druhého stupně dochází do školy odpoledne. Nové fotbalové dresy jsou skutečným požehnáním. Všechny školy ze sousedních vesnic chtějí hrát zápasy s naším školním týmem. Jelikož jsme museli Mušapo opustit brzy ráno, abychom se dostali na letiště včas, připravili jsme si předchozí večer sendviče se sýrem a avokádem k snídani. Sice se nám při jízdě na motorkách trochu rozpadly, ale byli jsme vděční, že jsme měli co jíst a také, že jsme stihli náš let. Doufáme, že se vám toto video líbilo a zároveň bychom chtěli poděkovat všem našim přátelům a příznivcům, kteří nás podporují a tím se podílejí na uskutečnění našeho projektu. Děkujeme mnohokrát. I'm